Naším nejsi špatná, máš na to, jsi odvážná, nechte už jí být takovou. Nechte mě už být takovou! Ahoj všichni, já jsem od dnešního videa. Dneska tady máme opening JoJo Siwa Hair Accessories Boxu. Ne, tohle je prostě JoJo Siwa Bow Club. Už to všichni známe, už to otevírám dlouho na mém kanálu, měla jsem delší pauzu, ale teď jsem začala znova, už myslím, že dvě videa vyšly a dneska tady máme další balíček. Tak a na začátek musím teda říct, že pokud nesledujete JoJo na Instagramu, tak vám velice doporučuji se podívat na It's JoJo Siwa na Instagramu, neboť ona si nechala ostříhat všechny svoje vlasy a má extrémně, extrémně krátký účes teďka. Co my si o tom myslíme? My si o tom myslíme, že se nám to úplně moc nelíbí, ale je každého věc, co sám se sebou dělá a já strašně obdivuju JoJo, jak prostě ona je nefiltrovaná. Přesně to. Takže jak ona prostě dokáže vyloženě fakt říct přesně na rovinu, co chce. A to se mi na ní hrozně líbí a že dělá, co chce, že všechno je její rozhodnutí, takže ona si chtěla nechat zkrátit vlasy, jí se to hrozně líbí, je z toho nadšená, takže já jsem hrozně ráda, že je šťastná, takže to si o tom myslíme. Každopádně tohleto je, myslím, předposlední z boxů. Já už jsem zase opět ty krabičky zrušila, protože teď už to jakoby postrádá smysl, jestli mi rozumíte. Takže bude zřejmě ještě jedno a to poslední video s tímto boxem. Takže dneska tady máme box, který vypadá takhle. A pokud to budou dělat tak, jak to dělali předtím, tak jak začali od 50, tohoto je 52, tak by tam měly být dvě mašle. Tak se jdeme teda podívat dovnitř. Takhle to vypadá, je to luxusní. A máme tady tohoto kartičku, tohoto je teda certifikát, že je to JoJo Box číslo 52, BFF edice, což znamená teda, že tady budou dvě ty mašle. První věc, kterou tady má, oh my gosh, ok, já prvně vydám ty mašle, pardon za ten bordel a za to, jak dneska vypadám, ale víte, kolik je hodin, asi 10 hodin večer, dneska je... Dneska je neděle 10. dubna, 10 hodin večer. Takže já absolutně vůbec neřeším to, jak vypadám. Já se jenom těším na to, až si rozbalím ten box. Takže máme tady první mašli, která je mega cute. Vypadá valentýnsky, ona to asi bude valentýnská edice. A máme tady takhle filtrované srdíčko. Flitrované, kurně, flitrované, nefiltrované. A jsou to obracecí flitry. Takže to je cute. Tadyhle můžete vidět přímo ten badge, nebo jak se vám říkají, charm, na kterým je JoJo logo plus 52, protože je to speciální edice pouze v tomto boxu. A je fakt cute, hrozně se mi líbí, jak se leskne ten potisk na tom. Flitry se krásně lesknou, já mašle nenosím, ale hrozně ráda sbírám ty boxy. Takže jdeme se na druhou mašli a ta je... Hej, nehodí se to k sobě, ale hej, why not? Máme tady růžovou verzi, takže pokud BFF je mega faninka růžový, tak jí dáte růžovou, pokud ne, tak jí dáte červenou, to je docela cool. Takže tadyhle máme takhle nádherný srdíčko opět. Můžete vidět, že ten potisk je takovej trošku, jak to říct, špatně natisknutý. Takže kdybych já byla holka, třeba ve věku 11 let a měla jsem dát svojí nejlepší kamarádce mašli, tak jí dám tu kazovou, protože taková bych já byla. Ale jsou hrozně cute. Jsou cute, nechám se je v tom boxu. A teď tady máme ještě dvě věci a pin. Takže, co tu máme? Je scrunchies. Máme tady dvě scrunchies a k tomu náramky, který tam můžete nechat, nebo si je z toho můžete sundat, to je cute, to si hned ukážem. Jinak, kdybyste chtěli vidět, tadyhle v rohu je moje nové koťátko, naše nové koťátko, jmenuje se Hanička, její oficiální jméno je Haniva, tak takovýhle jméno dostala, když se narodila, ale my říkáme teda Hanísku, Haní, Hanivo, Haničko, Hanulinko, prostě všelijak možně. Takže já to tadyhle z toho sundám, abychom si to mohli ukázat
pořádně. Takže máme tady náramky a oba dva ty náramky teda jsou stejně akorát v jiných barvách. No dobře, tak víte co, tak když už jsme v tom, že jo? Tak, takže tady je máme. A jeden teda má červený nápis BFF s růžovým srdíčkem a ten druhý má růžový nápis BFF s červeným srdíčkem. Takže je to takový matchy-matchy, je to cute. Náramky jsou cute. A pak tady máme scrunchies a tyhle ty já i využiju. Takže máme tady dvě úplně stejné scrunchies, žádný rozdíl v nich není. Takže to je fajn. Jsou cute. A ty jsou strašně rozkošný. To se mi strašně líbí. A poslední věc, kterou tady máme, je... Oh gosh, co se tady stalo? No, dobře, tak o tom si popovídáme. Takže máme tady pin. Collector's pin, což je vlastně sběratelský pin, který funguje tak, že když to srdíčko dáte k sobě, tak to prostě utvoří jedno srdce. A když se můžete podívat takhle zblízka, tak tam můžete vidět, že je to kazový. Neboť úplně všude přesto nějakým způsobem je prostě natisknutá růžová. Když by teoreticky neměla. Je tam tak jako... jak kdyby jim to prostě někde upadlo. Takže to jako není vůbec cute. Ale jinak nápad je to hezký. Upřímně, je tohle jeden z mých nejoblíbenějších boxů? Ne. Dokonce to může být i jeden z mých úplně jakože nejméně oblíbených, protože jak už víte z videí, tak chodí fakt luxusní boxy. A chodí v nich luxusní věci, kdy jsem si i říkala, oh my gosh, $20 za tohle, to je prostě úplně luxusní cena. Ale tenhle ten box, prostě to není ono. Jediný, co z toho tak nějak asi využiju někdy, možná třeba jednou za rok, je tahle se scrunchies. Přece jenom má takový prostě specifický srdíčkový vzor, že úplně nevím, jestli se mi hodí úplně ke všemu. Ale co je cute, jsou tyhle ty náramky. Tohle to je fakt super nápad, když máte opravdu svoji oblíbenou nejlepší kamarádku, tak každá máte svůj jeden náramek přátelství, což je fakt cute. Takže tohle to se povedlo, to se mi líbí. Je tam dokonce i logo Viacom 2022, to je ta společnost, která vyrábí všechny tyhle ty JoJo věci. Takže tahle ta krabička celkově je úplně rozkošná a jsem z ní úplně nadšená. I když ne úplně, ale jsem z ní tak nějak jaksi nadšená, jak se dá. Já tyhle ty boxíky sbírám, což všichni víte, takže... Je hezký mít ho do sbírky, i když prostě není můj nejoblíbenější. Kdo chcete sledovat JoJo na Instagramu, můžete i s JoJo Siva. Kdo chcete sledovat mě na Instagramu, máte dole v popisku videa odkaz, jmenuji se tam lea_ofc, úplně jednoduše, takže si to můžete najít. A teď se s vámi loučím, děkuji, že jste se podívali na můj předposlední box unboxing a vidíme se u dalšího videa. Tak ahoj!